Ahoj, vítám vás konečně u vánočního videa, který chci natočit už strašně dlouho a dostala jsem se k němu teď, týden před Štědrým dnem, takže doufám, že se to všechno v klidu stihne a že ho teda budete mít ještě před Štědrým dnem. Tohleto video bude o takových mých vánočních nezbytnostech a tradicích. Určitě se nechystám mluvit o tom, jestli krájíme jablíčko, nebo házíme střevíc, nebo lejeme olovo. Ale spíš to budou takové věci, bez kterých se nedokážu Vánoce představit, nebo jsem zvyklá je dělat a tak. Úplně první věc, kterou teda chci zmínit, je dekorování, vyrábění vánočních dekorací, protože kdy jindy dělat tyhle ty věci než o Vánocích, můžete se vyžít, můžete toho vymyslet strašně moc, být kreativní, být originální, a nebo se můžete podívat na moje video, který jsem teďka natočila a vydala o mých DIY nějakých vánočních maličkostech. Jsou to úplně jednoduché věci, takže pokud to ještě stíháte, tak se můžete nechat inspirovat a třeba si taky něco vyrobit. Trošku reklamy na moje video předchozí. Další věc vlastně taky tak trochu souvisí s takovýma kreativníma činnostma a je to teda překvapivě pečení cukroví, ale o čem já chci mluvit je zdobení perníčku, protože mě to strašně baví. My vždycky vykrajujeme strašně moc různých jako tvarů a motivů a tak a mě to vždycky strašně baví zdobit, takže já dělám různý sněhuláčky, kočičky, hvězdičky, vločky, srdíčka, kytičky a pak třeba dělám i takový jako větší perníčky, který se dají i hezky pak zabalit a někomu dát jako dáreček pod stromeček nebo tak něco. Letos jsem dělala zvonečky a pak jsem teda ještě na popud mýho bráchy, který říkal, jestli bych to mohla zkusit vyrobit, udělala perníkový Pikachu a pokébaly. Takže jsem si ze čtvrtky vlastně vystříhla Pikachu, vykrájela jsem ho nožem a pak jsem je upekla a ozdobila a vlastně mám sem pak asi hodím nějakou fotku, protože mi to přijde docela jako vtipný. Já si na to vždycky vyhradím nějaký třeba celý den z víkendu, abych mohla zdobit, ty se mě pak strašně brutálně bolí ruka, ale stojí to fakt za to, hrozně se mi to líbí, ty perničky jsou strašně roztomilý a až mi přijde úplně škoda je potom jíst. Další věc, která neodmyslitelně patří k Vánocům, je samozřejmě svařák. Já ho úplně zbožňuju, strašně mi chutná, ale chutná mi právě jenom takhle kolem Vánoc. Ta vůně svařáku, jak je všude zima, a tak nějak to k těm Vánocům patří. A já si ho vždycky každý rok chodím dávat na Staromák, proto jsem tam už jednou byla, ale bylo to taková rychlovka, takže se tam chystám určitě ještě jednou. A strašně se na to těším, je to vždycky takový spojení těch trhů a vánoční atmosféry. Když jsem žila v Německu, tak jsme právě chodili na Glühwein strašně často, protože tam byly úplně nádherný obrovský trhy. A ten svařák teda vždycky dávali i v hrníčkách, což tady není. Tam jste si vždycky zaplatili zálohu i za ten hrníček, takže jste ho pak ani nemuseli vrátit. Mohli jste se ho odnést jako takový hezký suvenýr z těch trhů. Což mi přijde takový pěkný, ale nepohrdnu ani svařákem tady u nás v Čechách. Každý rok chodím s mamkou ve Varech do vánočního domu, který vlastně funguje celoročně, ale kolem těch Vánoc je to takový pěkný se tam jít posedět a prohlídnout si vlastně všechno, co v tom vánočním domě je. Abych vás trošku uvedla do té situace, kdo nevíte a neznáte ten vánoční dům, tak je to vlastně takový zámeček, který je udělaný jako prodejní výstava, jsou tam i různý jiný výstavy, je tam i kavárnička a konají se tam i různý akce právě, nějaký koncerty třeba o víkendu vánoční a nebo i akce pro děti. Takže funguje to tak, že vy si vlastně zaplatíte vstupný a můžete tam být tak dlouho chcete, můžete si všechno v klidu prohlídnout, dát si tam něco dobrýho. I ten svařáček tam právě myslím, že mají a můžete si tam nakoupit právě i spoustu trendy a aktuálních vánočních ozdob, protože oni vždycky tu kolekci obměňují každý rok a řídějí se těma trendama, který vlastně vždycky každý rok jsou trošku jiný. Takže je to i taková inspirace pro mě vždycky. My se tam vždycky jdeme posedět do té andělské kavárny, tak se to tam jmenuje.
A letos tam bylo teda úplně natřískáno, že jsme museli čekat na stůl a ještě jsme seděli u stolu s nějakýma cizíma lidma. Ale to vůbec nevadí, prostě je to takový pěkný dát si tam tu kávičku, vánoční štolu nebo nějaký cukrový. V krásně nazdobeném prostoru, je to tam hrozně příjemný, obsluha je příjemná. A vlastně potom se můžete jít podívat na různé výstavy. Je tam výstava starých ozdob i různých formiček na cukroví, který vlastně bylo aktuální třeba jakoby za komoušů, ale úplně na vás z toho dechne taková ta pelíšková atmosféra. Takový ty ozdobečky jako houbečky a tak. No. Potom je tam teďka úplně obrovská výstava medvědů plyšových. Je to asi prej největší výstava v Čechách. Já jsem z toho byla úplně paf. Bylo tam asi tak 3 triliardy plyšových medvídků v různých velikostech, v různých provedeních. A bylo to fakt takový roztomilý a až mi to teda přišlo vlastně trošku creepy, jak všude byly ty medvědi. Ale myslím si, že třeba pro děti nebo pro lidi, kteří mají rádi takovýhle infantilní věci, jako jsem třeba já, je to úplně skvělý zážitek. Potom tam mají taky takový ten vláček, klasika, jak jezdí jako krajinou různýma jako tunýlkama a tak, to se mi taky líbí. No a nakonec je tam teda ta prodejní výstava, kde se můžete jít pokochat, můžete si tam nakoupit krásné ozdoby, krásné dekorace a vlastně je to rozdělené vždycky po sekcích, že třeba jedna část je jako do zlata, jedna do stříbrna, pak je tam část, která je taková jako tradičnější, potom třeba bílý věci zase a je to takhle jako rozdělený, že když máte jako ve zvyku se zdobit stromeček do nějaký barvy, třeba do zelena nebo do červena, tak vlastně jdete do toho koutku, kde najdete všechny ty věci, které s tím tak nějak ladějí. Už několik let tam takhle chodíme, vždycky z toho na vás vychne úplně ta vánoční atmosféra a já právě když mám vánoční náladu, tak tam jdu, abych si ji jako převodila a úplně zaručeně to funguje. Když tak vám pak hodím dolů odkaz na ten vánoční dům, můžete se tam jít podívat klidně i po Vánocích, protože prostě to funguje celoročně, akorát se nějak pak lišejí ty otvírací doby. No, tak už dost o vánočním domu, myslím si, že jsem vám podala úplně vyčerpávající informace, letos už jsem tam samozřejmě byla, máte tady nějaký záběry, který jsem vám tam natočila, takže si můžete udělat takový obrázek o tom. Samozřejmě k Vánocům patří vánoční svetry, vánoční doplňky, oblečky a různý takovýhle věci. Já letos mám úplně svůj první vánoční svetr, který se mi strašně líbí. Je to tady ten svetr s méďou z Pull&Bear. Ten méďa je vlastně takový chlupaťoučkej a má na sobě takovouhle vánoční šálu, je to lední medvídek. Líbí se mi na něm, že to vlastně není až tak klíčovitě vánoční, takže já ho klidně budu nosit i potom po Vánocích, třeba v lednu, je prostě takový zimní, strašně příjemný. A já ho teda vlastně teprve dostanu na Štědrý den pod stromeček, ale kvůli tady tomu videu jsem si ho teda už tak trošku půjčila. Potom já osobně třeba o Vánocích si dělám trošku jiný make-up než normálně. Říkám si, že kdy jindy než na Vánoce vytáhnout různý třpitivý, stříbrný stíny, linky, blejskátka a tak. A třeba já ráda nosím o Vánocích, nebo já to teďka nosím jako celoročně docela, ale patří k tomu je i takový ty červený rty. Já se vždycky dělám i nějaký vánoční nechty, buď nějaký tematický s obrázkama, anebo prostě ve vánočních barvách. Teďka mám tyhle si červený se třpitkama, přijde mi to mega vánoční, hodí se to k té červený rtěnce, kterou strašně ráda nosím o Vánocích. Co tady máme dále? Myslela jsem si, že tady to video teda bude docela krátký, ale docela jsem se rozkecala. Já si vždycky každý rok pořizuju nějakou vánoční jako kosmetiku. Letos jsem si třeba pořídila krém na ruce od Essence, The Little Xmas Factory. Je to vlastně vanilkový krém, je strašně příjemný, strašně hezky voní. A má strašně krásný roztomilý vánoční obal. Je to teda z té vánoční limitky. A je to takový minibalení, ale když si ho právě dáte na ty ruce, tak on udělá takový jako takový povlak. Že prostě to chrání proti zimě a je to hrozně příjemný a fakt to strašně nádherně voní. Pak jsem dostala od mamky k Mikuláši vánoční pěnu. Takovouhle roztomilou vánoční pěnu se sobem je z Avonu a
Měla by být s vanilkou a se švestkou. Strašně pěkně voní a hlavně strašně hezky vypadá na vaně, když to tam je postavený. Já se vlastně v každý té místnosti z bytu vždycky nějak ty Vánoce chci připomínat, takže i v té koupelně mám tady tu pěničku a když se jdu koupat, tak si řeknu, a za chvíli budou Vánoce. A vlastně i ta vůně je taková vánoční i zimní a je to strašně hezký hlavně, je tam sobík. Pak vám tady ze srandy chci ukázat vánoční hajzl papír. Ten jsme koupili v DMku. Už máme druhý ten pak, protože mě to přijde strašně roztomilý. Je hrozně vtipný ukazovat jako hajzl papír do videa, ale jsou na něm prostě vločky a různý vánoční motivy a... prostě mi to přijde skvělý. Další vánoční taková blbůzka, kterou tady mám, je těžítko takovýhle vánoční se sovičkou. Tady ten spodek je udělaný jakože ze svetru. A no prostě taková krásná sovička. Kdy jinde těžítka vytáhnout než na Vánoce? Já mám teda vystavený celoročně, protože se mi strašně líbí. Každý Vánoce vždycky v televizi dávají Pelíšky a pro mě to je strašně kultovní film. Díky, táto. Já jsem na něm byla s Gimplem tenkrát, když byl úplně novej. A ty hlášky a prostě celý ten děj a celá hudba a ta atmosféra toho filmu mě neskutečně dojímá, rozesmívá a všechno možný. Nikdy! Nebo navždy! Prostě vyvolává to ve mně celou škálu emocí a vždycky o Vánocích na to přijde ten pravý čas si teda ty Pelíšky pustit, protože prostě to k tomu patří. Tečka. Brašle to neuděláš. Maršal Malinovský. Brašule! No úplně poslední věc, kterou tady mám, tak je reklama na kofolu s prasátkem. Taková ta... A když to vydržíš až do večera, nepapat, tak uvidíš zlatý prasátko. A tati? No? Bude mít ty zahnutý zuby na holu. Musíš vydržet a budou i zuby. Ne, ne, já nemusím. Já už ho vidím. No tak prostě tady ta reklama je hrozně vánoční, teďka ji dávají už každý rok někdy v říjnu. A prostě už ji dávají tak strašně dlouho, že se nedokážu představit, že by ji někdy přestali dávat. Takže doufám, že už ji budou dávat prostě navždycky. Protože to k tomu patří. No a to je asi všechno. Tak jo, to už je úplně všechno tady z toho vánočního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Doufám, že ho stihnu vydat ještě do štědrýho dne. Doufám, že ve vás vyvolalo nějakou vánoční náladu, pokud ji třeba ještě nemáte. Pokud se vám video líbilo, určitě mi uděláte radost, když mi dáte like. A já se budu těšit u nějakého dalšího, už asi po vánočního videa. A přeju vám krásný Vánoce, krásně si to užijte, dělejte to, co máte rádi a mějte se krásně. Čau. A i Čikinka vám přeje krásný Vánoce. Zamávej. Veselé Vánoce a šťastný nový rok. Mňau, mňau, mňau. Víš co, Sašo, jdi do prdele. Prosím.